Vítejte v soutěži Slabší máte padáka, chcete být milionářem. V předešlých kolech vypadly už 4 soutěžící. A dnes tu máme finálové kolo s Václavem Božkovem. Dobrý den. Tak, připomeňte divákům vaše zájmy a proč jste se přihlásil do této soutěže. No tak. Mě zajímají, jsou fajčení jako kotel a jiné večerkové záliby. Jo? Tak. No, a proč jsem se přihlásil do této soutěže, to jsem si chtěl koupit vzduchomet, myslím. Tak tomu nemám co dodat. Tak rovnou přejdeme k první otázce, souhlasíte? Jo, jsem dobrý. Takže otázka za 15 diamantů. Takže kolik má jeden blok kaktusu bodláků? No tak to vím naprosto přesně. Má jich přesně 68. Je to neuvěřitelné, ale máte to správně. Jo. Takže vám do celkového počtu připočítáme a máme 15 diamantů. Přejdeme k další otázce. Teď už jsem 30 diamantů. Takže. Tu si možná koupím pro tu diamantu. Takže. Kolik má jeden pouštní biom zrnek? Ale pozor, můžete se mýlit o 3 zrnka. Takže to jsem dočetl z mé encyklopedie a to má přesně 1,680,364 země písku. Divné, ale je to tak. Takže na kontě máte 45 diamantů. Aha, čumíte co? Aha, to je velmi. Přejdeme tedy třetí otázka. Tato otázka je taková ulehčující. Takže za pouhých 10 diamantů. Jak podél vás dělá zombie? Dobře jste to nevěděl, ale je to tak. Takže máte na kontě 55 diamantů. Přejdeme tedy k čtvrté otázce. Tak už si začínám potit. Takže toto je fakt hodně obtížné. Kolik má prase vší při delší teplotě nad 20 stupňů? Čeho? Vyšší? Při vyšší teplotě nad 20 stupňů. No, tak... Jste mi docela zarazil. Můžu si zavolat svému příteli? No, ano, tak... Ruda Vitež. Tak tedy zavoláme panu Rudovi Vitežovi. Dobrý den, u telefonu Ruda Vitež? Ano. Přenechám tedy hovor tady Václavu Božku. Ale nazdar, Rubo. Čau. Tady ten chobot vládu přede mnou dal otázku,
Co je to dobré? Takže mi dělal otázku 20 vší nebo ne 20 stupňů, kolik mám vší prase. Tyjo, hele, já jsem vlastně taky prase, tyjo, a normálně se země sypou jak svině, tyjo. Tak nevím, kolik jich můžu mít, tak já nevím, až mě nepočítal. Ale vždycky to tam u nás vidí všechno, tyjo, koberec i nohyští podle toho, už to je hrozný, tyjo. No a tak kolik teda? Čeče, já nevím to přesně kvůli. Myslím, že tak tisíc? Hovor vypřel tu, takže Ruda Veteš byl odpojen, volal jste mu dlouho, takže chcete ještě nějakou nápovědu, buď to nápověda z obecenstva jako z diváků, anebo potom 50 na 50. Počkej. No, tak... Ty mi řekneš asi velký hovno. Diváci to žádný nejsou. Jsou všichni prdeli. No... Tak já to zkusím asi, no. Řekl bych, že těch 1000 asi, no, jako říkal. To nikdy, protože ten váš Ruda Veteš, to snad tam nevyčistuje. Ale je to správně, takže máte na lůžky, měl jste 55 plus, kolik jsem to říkal? Myslím, že 100. Dobrá, v tom případě 155 diamantů. Čumíte, co? Čumíte. Páté otázce. Co žerou slepice? Nevíte. A tak, kamo díkáte? Co je? Co se vám stalo? Co je? Jste v pořádku? Můžeme pokračovat v soutěži? No. Co se vám stalo? Ale tak, myslím, že jsem z tebe zvednul kufr, ty. Ale já jsem si vlekal, jsem se vám viděl, jsem ti byl sanáčný. Ne, dobrý, já jsem tady básně nechtěl pobavit a vysrat se mnou na ty krásné novičky, tak bych to stejně se špinil, to už je sako na Versáček. No dobré, tak. Ale... Co žerou slepice, jo? Co žerou slepice, ano. No. Já bych jim dal sežrat těch vlastní vejce. No, a to je, chcete říct, že jenom tohleto žerou? Tak nemá ani své hodně. To byla bohužel špatná odpověď. Máme přesně 60 diamantů z účtu, takže máte pouhých 35. Co jsi až prdel, ne ti čurat, to já to sru, nebo jste to prdel. Jo, tak co je? Takže... pokud se náš soutěžící vrátí, se uvidíme v dalším díle. Uvidíme.